to nebylo jedno, aby ti tu druhou podala, jo. Protože to tačka tak neuvidí, to musíš tam dát. Nech je tak. Tak on to neuvidí. No. Tak Dandy to Dandy už se nachystal taky tam. Ale ty jsi to první tam dala, co vykládá. Buďte ticho. Když aspoň z boku, ne? Pojď tu z boku aspoň. Když dáš dále od toho, tak... Krátko kosty. Počkej, dobrý. Počkej. Kde už je v pořádku. On se vrátil. Side, ještě tam máš, ještě tam máš. Hlavně Davy pozor, no ty už to mají asi jak tak Dany seřeno, nespíš Goody, na Goody ho vynešli. Jo. Takže já můžu nechat. Tam toho má ještě dost, že? Jo, hodně. No to právě tak 3/4 sežrali. Kosty, jak se chce dobývat. Honek v místě, utíkej, honek v místě. Oni se vrátili ke svým místám. A i Kosty šel ke své místě. Však už tam nic nemají, ne? Já už to No, To, tu Agatku kdy? večer. No, protože ona právě ne, protože ona vždycky, jak se načer, ona jim vždycky vyzvrací. No je krmí. Však jim teďka nic, říkám večer. Já vím, ale říkám, že když je nakrmena, že ona je vždycky krmí.